Vždycky je fajn, jen tak se projet a vyčistit si hlavu. Tentokrát jsem směřoval na Vizavickou vrchovinu, kde jsou moc pěkné cestičky a kopečky a zajímavé věci k vidění, tak pojďme se podívat.
S tím mají docela velké plány. Tohle bude asi areál tam dole. Je podvečer, no. Dny se krátí. Že začátek první polovina srpna, no, 10. A kolem té 8 hodiny už začíná být tma pomalu. Dneska se to teda ještě dá, no. Je třeba toho využít, dokud to jde. Za chvilku nás čeká ten nejdepresivnější čas v roce. Půl roku bude asi škaredě, hnusně, bez motorek. No nic, tak já se teda vydám na cestu zpět. Jo. Pokud jezdíte, dávajte na sebe bacha. A nedivačte moc. Když teda to počasí láká. Ploštěna je zaniklá pasekářská osada nedaleko Valašských Klobouk na Moravě, kterou tuším, že v dubnu 1945 nacisté vypálili a její obyvatelé za podporu partizánů zmasakrovali. A tohle všechno tady připomíná národní kulturní památník. To je pro tentokrát vše, tady z malé projížďky kolem Vizovic a já si jdu ještě užít toho zapadajícího slunka.